Jaký to bylo? Jednoduše. Byl to zážitek, je to něco jiného, než hrát fotbalové utkání, vlastně ta hudba, to spojení takových těch lidí, kteří tady tancovali, zpívali a vyloženě se bavili, to je radost pohledět. Já bych chtěl jenom říct, že hrajou tak, jako mám výborný publikum, že doufám, že se vám to líbilo. A já jsem si splnil skoro takový sen díky vám, takže vám za to strašně děkuju, hlavně děkuju kapele, že mě to umožnila. A věřím, že takhle budete stejně fajní i na Euru.